Napsat dobrou hlavní seriálovou postavu není snadný úkol, protože protagonista musí bavit diváky mnohem déle než ve filmu. V projektech na dlouhou trať se tak stává, že hrdina je jaksi upozaděn, i když se kolem něj paradoxně točí děj. Zachovat protagonistu zajímavým a vyvážit prostor mezi ním a vedlejšími postavami je občas opravdu fuška. Dneska jsme si připravili seznam 5 vedlejších postav, které si ukradly celou show jen pro sebe a zastínili hrdinu. Dřív než začneme, určitě nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr, ať vám neunikne žádné naše video ze světa popkultury. Já jsem Honza Stehlík alias Vurhor a tohle je TOP 5 vedlejších postav slavnějších než hlavní hrdina. Páté místo. Spike. Buffy, přemožitelka upíru. Buffy Summers, obávaná přemožitelka upírů, si získala naše srdce nejenom díky schopnosti nakopávat nadpřirozené padouchy, ale také nutností řešit teenagerovské drama od rodinných trablí až po lásku. Tak pozoruhodnou a osobitou holku by jen těžko mohl někdo zastínit, že? Platinově blondětému upírovi Spikeovi se však v několika epizodách úspěšně povedlo strhnout všechen obdiv a pozornost na sebe. Když vezmeme v potaz, že herec James Marsters měl původně seriál opustit ve druhé sérii, dotáhl to opravdu daleko. Spike byl naplánován jako epizodický padouch, kterého měl Angel nakonec zabít. Marstersův šarm ovšem očaroval diváky natolik, že tvůrce seriálu Joss Whedon musel ve scénáři udělat hodně prostoru pro Spikeovo nesmrtelné charisma. Multitalent, bojovník, vtipálek, poet, milovník, násilník, zlořád a měkota v jednom. Zkrátka bad boy, o kterém sněla i vaše holka. Nebo možná i kluk. Čtvrté místo. Tasty. Orange is the New Black. Od roku 2016 byl Orange is the New Black, neboli v češtině Holky za mřížemi, což ale odmítám říkat, poněvadž to evokuje zcela odlišný žánr, nejsledovanějším a nejdéle vysílaným původním seriálem od Netflixu. Drama se špetkou komedie vychází ze stejnojmenného memoáru Piper Kerman a vypráví příběh mladé ženy, která se dostane na 15 měsíců do americké federální věznice Litchfield. Když se ovšem naivní, ustrašená a lehce patetická Piper Chapman zamíchá mezi místní obyvatele, poznáváme celou řadu nesmírně zajímavých osob. Dalo by se říct, že téměř každá postava svou hloubkou a vývojem zastěňuje hlavní hrdinku. Přičemž do našeho seznamu jsme vybrali Tasty Jefferson. Ze spíše vedlejší postavy se totiž časem stává druhá protagonistka, která se přes svůj tragický osud nezdávala naděje. Svérázná a zábavná holka bojující s nepřízní společnosti a rasovými předsudky prochází fázemi deprese, zlosti a destruktivních myšlenek, aby nakonec našla vnitřní sílu. Tasty se tak stala inspirativní hrdinkou a její příběh v nás zanechal výraznou stopu. Třetí místo. Barney Stinson. How I Met Your Mother. Nahoďte oblek, protože tenhle hrdina je náš hrdina, i když není hlavní hrdina. Základní příběhová kostra sitcomu Jak jsem poznal vaši matku se váže na Teda Mosbyho a jeho zoufalé pokusy najít tu pravou. Bohužel už po několika epizodách jsme pochopili, že snílek Ted je tak trochu... no... debil. A ne v pozitivním slova smyslu jako Simon Peck v Soumraku mrtvých, ale spíše jako sobecký, misogynní sociopat. Naštěstí situaci pohotově zachraňoval Tedův parťák Barney Stinson, zdánlivě sobecký, misogynní sociopat, který měl ovšem cool hlášky. It's gonna be legend. Wait for it. A teď vážně. Barney je docela komplexní postava, která je velice otevřená a přijímá realitu takovou, jaká je. Co vidíte, to dostanete. Tahle charakteristika je oproti Tedově falešné fazóně romantika osvěžující. Ke všemu je Barney skvělý a nezištný přítel, který má enormní charisma a vždy otevřenou náruč. Zejména, pokud jste atraktivní žena. Druhé místo. Daryl. Živý mrtvý. Daryl Dixon je již druhou postavou na tomhle seznamu, která byla původně pouze na jedno použití. Opravdu se těžko věří, že tenhle frajerský dobrá, kterého stvárnil Norman Reedus, měl na začátku zemřít. Časem se totiž ukázalo, že bromance Daryla a hlavního hrdiny Ricka byla skvělým tahem na diváckou branku. Daryl od počátku s Rickem skvěle kontrastuje, přičemž zároveň jej i doplňuje. Zatímco udatný policista představuje archetyp klasického hrdiny a vůdce, který dělá ideologicky správné věci, přestože při ochraně blízkých se chová bezohledně, Daryl je zprvu spíše samotář, co sice respektuje skupinové normy, ale nejvíce si cení vlastní svobody. Postupem času se ovšem tenhle lovec stává tmelem komunity přeživších a nejvíce nepostradatelnou osobou.
Postapokalyptické dystopie je totiž víc doma než kdokoliv jiný. Jeho příběh, osobnostní vývoj a kouzlo z něj dělá miláčka všech fanoušků. Asi proto dostává i vlastní seriál. Prey. První místo. Saul Goodman. Perníkový táta. Better call Saul. Když máte trable se zákonem, zavolejte Saula Goodmana. Tenhle poněkud excentrický právník se objevil v seriálu Perníkový táta a posléze se stal velice důležitým spojencem hlavních hrdinů Volta a Jesseho. Konec konců, pokud váš biznis stojí na vaření pervitínu, schopný a mazaný lešák, co umí kličkovat v zákonech, se bude hodit. Nenechte se ošálit Saulovými maníry, protože jde o kompetentního obhájce, který má ovšem sám sklony ke zločinnému konání. Inteligentní, šarmantní a manipulativní podvodník, co se uchýlí k jakýmkoliv prostředkům, aby ochránil své nebo klientovi zájmy. Pokud je na vaší straně, udělá vše, co je v jeho silách, aby vás podpořil. Bojuje za to, co považuje za správné, a proto si získal tolik fanoušků. Není tedy divu, že dostal vlastní spin-off seriál. Tohle je vše z naší dnešní topky. Do komentářů nám napište váš seznam pěti vedlejších postav, které máte radši než hlavní hrdiny. A nezapomeňte na like a odběr, pokud ho ještě nemáte. Do příštího dílu, ahoj!